Nazdar. Konečně si jdu dát tuhle tu moji oblíbenou hru, která vypadá jako komando, ale není to komando. Je to mnohem lepší. Protože tohle to jsem hrál jako první. A potom, když jsem se později dostal ke komandu. On to tady střeží. Ježíš, já jsem odprásk, ale dal mi body a odprásk jsem ho až potom, takže dobrý. A já, když jsem se dostal ke komandu, jsem zjistil, že komando, samozřejmě populární hra, na tohle vůbec nemá. Protože to je splašený, tam jenom jdete jak blázen dopředu a střílíte hlava nehlava. Ale tohle je taktický. Trochu. Takže já bych to chtěl dohrát, což u komanda si nemůžu vůbec plánovat. No a ovládá se to samozřejmě jedním tlačítkem. A když ho dlouho držím, tak hodím granát. Jo, tak toho jsem sejmul. Tak a teď já když vylezu nad ně, nebo k ním na úroveň, tak oni to vzdají za tou překážkou a utečou. Tamhle ten nalevo by to měl vzdát. Tak, teď si dojdu tamhle pro granáty. Tomu nějak záhadně zmizela střela, se mi vůbec nelíbí. Dobrý. Tak mám 10 granátů. Tak, teď to vzdá ten napravo. Co tady s tím? Toho radši zabiju granátem. Tak. Tenhle střílí do zdi, to mi nevadí. Tohle taky sejmu. Tak, tenhle ten už to vzdá. Ale tamhle je granátník. Ježiš, on střílí až sem, tak to... Ono zabil? Nebo utek? Ani jedno. Furt tam běhá. Tak teď to mám takhle ze spoda, sejmu ho hezky. Teď ty co jsou v těch zákopech, jsou hnědý. Tamhle ty, co tam skočili, jsou šedivý. Někdy to má význam, že ty hnědý... Je, nech mě. Hážou granáty. Jo, on střílí a hází granáty. A mám dojem, že nějaká barva jenom hází granáty. A šedivý jenom střílejí. Nebo kdo ví, jak to je. A teď je tady zrádná věc. Tady, nade mnou, je tekutý písek. Těch pár modrých pixelů, to je bahno. Tam, kdybych zalez, tak umřu. Je to pěkně animovaný. Na rozdíl od druhého dílu. Ten jsem zkoušel. Tam byl jenom trošku zvýrazněný jinak to bahno. A nehybalo se. No počkej, hraju vůbec jedničku. Snad jo. A protože jsem byl zvyklý, že v jedničce se to hejbe, jsem si říkal, tak to asi jenom je jiná barva hlíny. Vlez jsem do toho a chcíp jsem, samozřejmě, že to bylo bahno, nebo písek. Asi někdo prohání na motorce, to jsem mohl sejmout granátem, abych měl body. A já budu rád, když přežiju trošku. Samozřejmě, že to teďka nedohraju. Tak lehký to zase není. Když ještě ke všemu nevím, co mě tady čeká. Jo, to už je konec. Aha, jsem se nestihl připravit, tady polezou ze dveří. To, já myslel, že jsou jenom vždycky malý dveře. Tohle byly nějaký velký. A z těch dveří vždycky běhají nepřátelé. A jako poslední vyběhne komunista. To je takový červený. A do toho je, myslím, víc bodů. A on taky běží rychle a zdrhne. Když to tyhle tady furt otravují. Já už jsem asi sejmul. Protože už nikdo nevyběh. No, tak. Hele, zátec, toho takového netrefím. Tady to střílení do stran je takový docela jako pod... Myslím si, že to není 45 stupňů úhel. On se mi to nezdá. No to asi bude. Zkrátka trefit ho je těžký. Protože on vede toho vězně. A já musím trefit jenom toho vojáka a toho vězně ne. To už nestihnu do prčic, jsem se měl rozmyslet dřív a hodit tam ten granát dřív. Rozbil bych to auto. Teď budou určitě číhat, no jasně. No, teďka jak je sejmu, to musím... Co když se tady takhle nastavím? Jo, takhle to přežiju. Tupci, neumíte mě trefit. Hele, já vám tam hodím dárek. Tak. To je jejich způsob poděkování, tohleto zatancování na jedné noze. Vás vyplaším, co ty? Tebe taky vyplaším, dobrý. Tak, teď vás všechny odprásknu. Tady ty granáty si vemu, ale ne teď. Tak, a ty
Taky chcípni. Tak. Si to vemu, mám šetřit granáty? Radši ne. Takhle jeden šoupnu. Tak. Tady nahoře určitě něco pojede. Už bych nestihl. Já jsem stejně myslel, že to pojede zleva. Voda. Není tady zase nějaký bahno někde? No písek tekutej? Vypadá, že ne. Co to je? Tank? Jo, bazukáč. Pojď sem, ty. Tak. Teďka vyřídím tohodle. Tam už je konec. Tady jsou velký vrata. Jsem myslel vždycky, že jsou to malé dveře. Ty budou možná dál teprve. Tak, teď se z toho zase budou rojit. Já je tady vykuchám. Tak. To je všechno. Zdá se mi to nějaký podezřelý. Nebo jsem tak dobrý. Co to je? Sakra. Tak nejdřív vykuchám tady ty. Co je tamhle ta věc, ta bedna? To vypadá jako nějaká střílna. No takže jo. Co to má být? To radši zničím. Kolik mám granátů? 4, no už jich mám málo. To bouchlo i tamhle dole, nějaká chyba. No ale já už bych měl šetřit, mám jenom 3 granáty. Ale nesmím šetřit takovýma věcma, ale mohl jsem to hodit líp, abych trfil oba najednou. To jsem neudělal. Tak já ho obejdu, přece tady nebudu. A do šikma oni střílejí rychlejš. To asi neprojdu, on je nějaký splašený. Teď. Dobrý. Ušetřil jsem granát. Sakra palma. Dobrý. A je, co to tady je? To je mu radši tou širokou cestou, nerad bych zapadl do vody. Je, tamhle zátec, no tak, a bazukáč, tak to musím rychle. Zátec to má společný, ježiš, on je tady víc. To má spočítaný. Boj se. Jo, oni taky utečou, když jdu na dně. Ten parchan tam je? On si hodil granát na hlavu, to je blbec. Tak. Pojď hezky do toho naběhni. Ne, tam tě nevidím. Tak pojď dolů. Tak. To se mi nějak nezdá. Sakra, co já to hraju za hru? Teď jsem to na nečisto včera zkoušel, nebo kdy, nebo převčírem. Tohle jsem tam vůbec neměl, nebo já už vůbec nevím, co se děje. A už taky nemám granáty, takže už. Ale ono to bouchne samo, když na to vlezu. No. Ještě tohle odbouchnu, tak. No a teď mi tady zbyl tenhle tent, což je blbý, protože já jak tam vlezu, tak se mi odevřou dveře. Ale stejně se mi to nějak nezdá. Ty velký dveře. A já to potom budu muset nějak prozkoumat. A že by bylo víc verzí a takhle hodně změněný, to se mi taky nezdá. Je to prostě nějaký celý divný. Tak půjde, komu už půjde. No, komu už jde, to jsem sejmul. To je v pohodě, neházej na mě ty granáty. Tenhle uteče. Dobrý. Au. To bylo rychlý. Ne, znovu ne. Parchante. Po každý dělají něco jiného náhodně, ale tentokrát náhodně vystřelil úplně stejně jako předtím. Umři. Tak. Teďka tady ty zakuklence v těch dírách. Mě vždycky vykouknou a to jsou zranitelný. A jak zakouknou, tak ne. Tak. Tohle sejmu toho napravo šikmo. O, to byla mířená střela. Co to tamhle? Jo, vykukuje. Já viděl ten jeho samopal. Vystříš hlavu. Ono to netrefilo, jsem byl tak pěkně namířený. Tak, takhle. Tak a tebe takhle. Tak a je to. No tohle bych v komandu vůbec nemohl dělat. To už bych byl dávno mrtvej a musel bych pořád jít dál a dál a rychle. Tohle vyplaším. Ne. To už nemělo cenu střílet. A já tady to nemůžu obejít. Můžu. Dobrý. No tak vypadalo.
On nevylejzá. On zalez. On zalez a zůstal tam. Tak, co vy? Kde ty mají pás s nábojema přes sebe? To značí, že asi hodně střílej. Ale granátník... rychle nezasekávej se. Tak. No, ty jsi ale blbej. Bezbranej, co? No to ti nepomůže, protože udělám pif. Cože? Co to má být? No proto? Co se? Jaký nesmrtelný. Tady to smrtí bažinou. A nic. Já mám 4 granáty. Co kdybych zkusil hodit granát na tohle, jestli se to rozbije? Podle mě se to nerozbije, ale pořád mám takový nutkání ze hry Cannon Fodder. Tam se totiž to rozbije. A to zkusím. Jenže když to zkusím a ono se to náhodou rozbije, tak už se tam nedostanu. A to zkusím, až budu nahoře, tak hodím dolů. Abych nic neriskoval. Ježíš, nechte mě chvíli, já tady potřebuji experimentovat. Pojď sem. Teď jsem mu to vrátil přesně zpátky. Ani nevím, jestli ho takhle můžu trefit. Asi ne. Teď bych mohl vyzkoušet to sem hodit. No, vypadá, že to nejde zničit. Tamhle ta střílna se tak nějaká zblázněná. Pomalý střely a najednou... ještě k tomu vybuchující. Ne! Ono to střílí všude. Já myslel, že jenom šikmo. Co to je? Tam nedohodím tady přes tu zeď. Ale tudy bych mohl. A, dobrý. Nebezpečná věc. Tamhle to, se to ještě plouží. Ta střela. Tak jediný vysvětlení tady jsou samý velký dveře. Mám proto, že jsem to trénoval na dvojce. Na druhém díle, tohle první a tenhle má evidentně, a je po komoušovi, jenom malý, jenom velký dveře. Cípni, ne, utek. Tak to znamená, že já vůbec ale nevím, co mě tady čeká. Něco tam jelo, ani jsem si nevšiml, jestli to byla motorka nebo auto. Tak, ten se tam zasek trošku, tak si mám granáty, už mám 4. To mi dalo jenom 2 granáty. Hele, tekutej písek zase. Já ho moc dobře vidím. Radši jdu na druhou stranu, tam to bude bezpečnější. Tudy nemůžu střílet, ale vím přesně teď to, co se stalo, že když on je úplně u zdi, tak ho to sejme. Aho, dobrý, zachránil jsem za hadce. Za 800. Tohle se mi nelíbí, že já tudy neprojdu. Že on si tam takhle vesele běhá a já nic, já si tady chci hezky pokračovat. Ale on mi tam, on mě pak zastřelí. Já musím nahoru do... ne, doprava ne. Já tam ty granáty asi nechám. Já tady nemůžu ani přemýšlet. Rychle. Tak, když on je tady hodně, vyplaším ho, dobrý. Teď asi můžu pro ty granáty? Jo, jsou tam ještě. Tak, konečně jsem ho sejmu. A co kdybych hodil ten granát takhle? Ještě tohle potřebuju odpravit. Tak, teď mám klid. Takže takhle šikmo, kdybych tam hodil granát, takhle by to mohlo vyjít. Ono to lítá docela daleko, když je to šikmo. No, aspoň tamhle toho. Tak to by mě nemuselo už tady ohrozit, on bude střílet do zdi. Jo. Tak, granáty si vemu. Teďka mi to dalo 3, po každý jiný množství, jo. To ani nevím. Tak, hele, co to je za dveře? To není ještě konec. Co tam nějak moc tady rozhání? Tak. Co kdybych tam vlez? Tamhle písek. Já je radši sejmu. Tak, je klid, podívám se sem dovnitř. Jestli tam náhodou něco nebude. No, vypadá, že ne.
A už vím, proč je tam ten tekutý písek. Protože tam to, kdybych šel normálně, Ježíš Maria, tamhle pod toho granátníka, možná bych se tam protáhl, ale já to riskovat nebudu. Rychle to proběhnu. Co nejblíž k němu, vyděsím ho. Uteče. On neuteče. Tam furt sedí a nechá se zabít. A teďka musím uhnout, protože tady hrušej, když chci tady zabíjet kobouše. Tu jsem uhnul smrtelný kulce, to bylo úplně. Tak, je po něm je to dobrý, ani nevím, kolik mi dává bodů. Jenom díky tomu, že má jinou barvu, tak si myslím, že mi dává víc. Nech mě. Tak. No, jedna kulka přesně mířená. Oni sem vždycky vlítnou takhle hned do začátku, já se nestihnu ani rozkoukat. Ne, ne. Uf. Málem rozmátil klávesnici. Tak. Tak co tak? Co pak tady máme? Já slyšel nějaký výbuch. A tamhle je zase tekutý písek. Ale on je tady. Tady je, mezi těma dírama. A on je i tady. To tam nemůžu ukázat tady. Takže já nemůžu tam tudy ani tam tudy. Já musím takhle doleva. A nechat si hodit granát na hlavu. To se mi teda nelíbí. Takže nejdřív hodím granát na hlavu tady tomu. A pak si nechám hodit granát. Ježíš, oni je tam víc. Tak to je o náhodě. Jdu. Zdrhám. Ne, já jsem se tady zasekl, já to musím obejít. Tak vy parchanti, a teď jste tady bezbraní. Tak, ani nebudu plejtovat víc nábojů, jenom jeden do každého. Tak a je to? Co to je zase tohleto tady? Aha, přepadení. Tak to ne teda, pánové, to jsme si nedomluvili. A je to. Bylo to, doufám, všechno. Co to? To je bazukáč, ty nohy tamhle. Já to věděl, radši dál. Ježíš, já ho budu muset zastřelit takhle nějak. Bazukáče jsem ještě nikdy nezastřelil. A je tu, hej. Nebude jich tady víc zase. Bude, sakra. Ježíš, Maria, tolik. Ještě se tady motá tenhle blbec. Tak ten už se překonvertoval na normálního vojáka z bazukáče. Tam se něco prohánělo, ale vůbec nevím co. Jsem tam měl plný ruce práce. A ježiš. Rychle, než se to rozstřílí jako blázen. To voholilo hlavu. Bum, dobrý. Tak, teď to tady zase vykosím, doufám. Když já potřebuji zabít i ty na strach, já jsem si zase hodil granát na hlavu, tak se mi to líbí, to by mohli dělat pořád. No, to jsem věděl, on už viděl jsem mu na očích, jak jde po mně. Zase, od začátku. Nebo se mi to zdá? Mám dojem, že se mi to nezdá. Tamhle je bažina, no jo. Na sakra. Jsem se možná měl vykašlat na komouše, jenom tam někde tiše přežít. Rychle. To nevypadá dobře. Sakra, docházejí mi životy. To nemůžete dělat tohleto. Taky vypadal nějak nebezpečně. No. A teď já už nemám ani granáty. Oni se mi nedoplňují, když umřu. Co budu dělat tady s tím blbem? No to je pěkný teda. Teďka na to musím úplně jinak. Já na to musím, tyjo, a oni se trefí všude s těma granátama. Oni mi ho zabili, to je dobře. Dobrý. Tak. To by bylo v klidu. No a teď k těm dveřím se asi dostanu. Tady bude přepadení. Jenže vy nevíte, že já to vím. Tak. A tady bude bazukáč. Kde má ty nohy? Tamhle. Tak já tady budu takhle. Tohle neproběhne, ale já taky ne, dobrý. Když tam bude víc. Jsou daleko, celkem bych řekl.
Auto a motorka. No a tady už je konec, takže já jsem to dřív na Commodoru jsem to dělal jinak. Jsem nestál takhle tupě naproti dveřím. Ježíš, tady budou ty střílny, musím honem rychle někam nahoru. Já jsem stál totiž nějak, myslím, že takhle. Takhle jsem je kosil, jenže on to nejde. Tam jsou dveře. Polo neviditelný střely. Hlavně přežít. Dobře, klidně mi uteč, komu už jim, je to jedno. Utíkej si, tak. Teď jsem tě chtěl zabít, ale nevyšlo mi to. Tak a teď už to snad přežiju. Stoj. Tak, ještě se vrátil do střely tupec. Tak sedmý, ježišmarja, tady je. Ne, jste se zbláznili, nechte mě. Já nemám ani granát. Uf. Mám ještě jeden život, mám takový dojem. Men jedna, to znamená, že jednou můžu umřít ještě. Tam je někdo zaseklej v rohu, anebo tam na mě číhá. Co to má být? Já radši to zabiju. Já to nezabiju. No, tak. A nešlo... Ale on se taky zasek. Nešlo tady střílet takhle skrz? No, nejde. Že by to bylo v komandu, že když jsem přišel takhle ke zdi, tak jsem přes ní mohl pálit. No, oni se sekli oba. No, tupci. No, tohle už se mi nelíbí zase. Dostřelí on na mě až úplně na druhou stranu? Myslím, že ne. Má nějaký omezený dostřel, takže já si půjdu hezky tady takhle. Po kraji, tak. Ježíši Maria, tamhle je střílna. To je ještě horší než tenhle granátník. A musím to prokličkovat. Já potřebuji takticky. Tady nemůžu takticky, když tady není místo. Doufám, že ta střílna nestřílí. Jo, ona chcípne, dobrý. Že nestřílí za sebe. Nestřílí, protože dávno umře. Co to bylo? Dostal jsem život. Až se z toho zasekne přítel. A on se odsek. Parchant. On jenom číhal. Tamhle někdo šel, já jsem ho viděl. Viděl jsem tam nějakou nohu. A nebo se mi to zdálo. Tak já jsem tady celý rozběhnutý, ale nerad bych zajel někam do bažiny. Musím dát bacha. Dobrý. Chvíle klidu. A tamhle vystrkuješ. Ty taky. Ale oni tam nebyli. Že tam nebyli. Oni byli úplně schovaný, mám takový den. A tady jsou tři bažiny, já to vidím. Tři tekutý písky. Já to moc dobře vidím. Ježíš, já potřebuji čtyři dokonce. Ne. No a co tady mám asi? Já mám granáty. To nepořeším. Jenže po levý straně tam neprojdu. Já budu muset jít stejně po pravý. A tam to sviští jak blázen. Tak to je moje smrt. To je moje smrt a ještě to nemůžu vzít tady po tou malou bažinou. No, abych se tam vešel, ale známe to. No tak to jsem mrtvej. A umřu a nedají mi stejně granáty, takže to stejně neudělám. Já nevím, kudy to mám vzít. To musím vzít tady prostředkem. Vykličkovat. Onem, všude samý bažiny, ježíš, on je tady zrovna konec. Cíplo toho, dobrý. Tak a teď ty bažiny, doufám, že do nich zapadnou i oni. Já si toho nestínu všimnout, i kdyby se to stalo. Granát! Tak zabíjejte se hezky. Jo, chcípaj. Chcípaj a vypadá to, že z neznámého důvodu, takže asi díky tomu, že spadli do bažiny. On přeskákal ty díry, ten komouš. Mě přeslajdoval. Tak aspoň je to spravedlivý, že taky padají do děr. Teda do písku, do bahna. Tak. Osmý kolo. Ježiši, zase přepadení na začátku. Všechno jsem to vyčistil. Jenže nemám granáty, to se mi nelíbí. Tamhle je písek. Já to střihnu hned sem, tamhle bazukáč. A jich tady víc! Jste normální. Ne, ne, ne. Ještě
Ještě, že to byl granát a ne kulka. Dobrý. No a co tady? Musím dopředu rychle utíkat. Mezi nima prokličkovat. Já jsem mezi nima opravdu prokličkoval. A tady jsou velký bažiny, tyhle ty odprásknu, tak dobrý. Tak, vyskočte všichni do bažin a nechte mě bejt, to už je konec, jo. Když to bylo, když jsem tady hned začal a hned už je konec. Že by už jim došly nápady. Nezabijte mě, prosím vás. Bazukáče znova nepřežiju. Sakra, kde je komu? Už mám konečně, ještě jsem ho sejmul. Asi jsem za to dostal body, mám najednou nějak hodně. Já to dohrál. Na poprvý. Nebo na poprvý, no jako. Na první ostrý pokus. Ale vypadá to, že se to bude opakovat. Já jsem to neudržel. Oni si to dobili zpátky. A teď půjdu zase od začátku znova, že jo. No jo, je to jasný. Takže já ještě jenom tak pro jistotu se tady trošku projdu. Teď to asi nebude těžší. Takový dojem, že to bude stejná obtížnost. To jsem čekal, že to bude delší. Tenhle pálí docela dost. Že to bude trošku delší. No, když jsem to tenkrát hrál, tak se mi to zdálo těžší, no. No, ale pěkná hra. Líbí se mi to. Škoda, že tam není takových 30 levelů. I když to by bylo možná moc. By bylo moc těžký, ale tak jako mohlo. Ale uvidím, jak to bude sakra v té dvojce. Že tady na tom se to naučili. Já už tam granáty, aha. Ta dvojka bude určitě promakanější trošku. Teď už zase granáty mám. Tak, on mu střílel do hlavy. To se mám možná, ne, on asi nejde zabít stejně. Tak já je takhle vyplaším, kromě tamhle toho posledního. Toho nechám, ať ho zastřelí tamhle ten granátník. To bude zábavnější. No to asi hodím granát, tak. Tak už se tref, on se do něj nemůže trefit. Teď musím proběhnout, že já se bojím. Teď. Bych ho tak rád odprásk. A tak já ho odprásknu, ale až je zabiju tady ty. On nemůže když tak pomoct, tak teď mi pomoh. Tak. No, že bych tady skočil do té božiny. Ať to ukážeme. 39 tisíc. No jo, tak jo. Takový epický efekt to udělá. Já jsem myslel, že mám ještě jeden život. Já jsem chtěl udělat spolu 40 tisíc. Ježíši Kriste. No nic. Tak rekord mám. Nahrál jsem 39 tisíc. Zastane mám označený. 39 310. Tak o hodnocení už to mám určitě. Ježišmarja, se klikám na náhled a ne na to, kam mám. Ale ohodnotím to pro jistotu ještě jednou. No. No takže tady, když budu chtít nahrát větší rekord, tak jediná šance je jenom pořád to točit dokola dál. Takže to už nebude moc velká zábava. Ale takhle to jedno dohrání, to je parádní. Jak dlouho jsem to hrál, to se teďka nedozvím. To bych se potom musel podívat na web. Ale moc dlouho to nebylo. No, ale pěkná hra. No, když si potom někdy zahraju, ještě tamhle vidím komando. Já jsem to vlastně nikdy pořádně nehrál, protože jsem smažil tady ty dvě hry. Tenhle první a druhý díl. A potom, když jsem si pustil to komando, tak pro mě to bylo nehratelné. Tak ještě odešlu rekord. Podívám se, jak jsem se vylepšil. Předtím jsem měl 8000. Teď mi to k ničemu nepomůže, když jsem tam sám. Ale to mi vůbec nevadí. No a příště bych si mohl zahrát dvojku.
A ta bude asi těžší, ale kdo ví? Jo, ta bude těžší. Tam jsou totiž ještě nové věci, které mě zabíjejí. A ty si musím pamatovat, a když nevím, kde přijdou, tak se jim těžko uhejbá. No ale to až příště, no. Tak já nevím, mám ještě čekat, až se to odešle. To asi bude chvíli trvat. Asi jo. Nemůžu si nechat ujít to, jak se mi tam zapíše skóre. A nebo že bych si to nechal ujít. Já si to nechám ujít. Zastavit vysílání. No. Takže čau. Zase příště.